Ej, jesteś, Tiborczy! Proszę, kolejca, nie mógł zrobić! Jenom to nejde, víš? Máš za taše vrůčkové, ty vole! Ale nemajde spíš, že nechto proska úplně, tak co? Já tam ho vůbec ne. Tak, tak co tady? Už se to lepí na moje na ruce, ty vole. Ty vole. Už to je teplý, ty vole. Tak to jsem nechci, vole, to jsou úplně děti. Ty páslo, ty vole. Ale bojíš to mi nalepit na Praha, ty vole. Ty pičo. Ale ty to máš tady jmený vevnitř, ne?